No ono toho v poslední době pro Apple 2 vzniklo trochu víc. Zajímavé, jak v poslední době získává na popularitě grafický režim, který třeba ve Vozňakově době tak oblíbený nebyl. A sice Low Res se svými 15 barvami. Vznikají v něm dokonce i hry. Tato je s úžasným názvem Tom Bombem. A ono, rozumět té hře taky není úplně jednoduché v tomhle grafickém režimu. Poměrně hezká hříčka je automatické luštidlo sudoku, kde zadáte sudoku a počítač ho pak luští. Myslím, že to nedávno bylo portováno i na 8-bitové Atari. Tady máme jedno takové ďábelské předdefinované sudoku a jdeme řešit. A už máme jedno řešení. A bylo tedy nalezeno unikátní řešení, pouze jedno. 8-bit guy, asi znáte, komodorista, vydal krabicové verze své hry Attack of the Patsy Robots. Ve verzích pro Commodore 64, VIC 20 a další počítače. Tohle je třeba verze pro VIC 20 a PET. Neobsahuje uvnitř sice mince a mapy jako hry na hrdiny, RPGčka. Nejde o reaktivní protitankový granát, ale role-playing game. Zajímavostí je tenhle ten adapter pro připojení SNES joysticku a vyvedení zvuku z počítačů PET, který normálně zvuk nemá. A to je v podstatě jediná zajímavá věc, která je ke krabicovce téhle hry pro VIC 20 přiložena. Jedna krabice obsahuje hru hned pro několik platform, pro PET v textovém režimu, pro VIC 20 a pro Commodore dvě verze v textovém nebo grafickém režimu. Následovala samozřejmě verze pro další platformy, jednou z nich byl i Apple II. Krabice slibuje i verzi pro Apple II GS s více barvami a tím úžasným 2GS zvukem, ovšem ta ještě nebyla realizována a ten, kdo si hru koupil, se snad dočká dodatečného vydání. Tady adaptér nemáme. Apple II si musí vystačit se svým joystickem a ten SNESový k sobě připojit tedy nemůže. Hra si detekuje přítomnost zvukové karty Mockingboard a hudbu hraje buď na beeperu nebo na tomto zvukovém rozšíření. Je to taková strategická akční hra.
Sledujeme další novou hru pro Apple II, Witch Trials, což je obrázková adventura z dob honu na čarodějnice. Dá se ovládat myší nebo joystickem. Tady vidíme směry, kterými se můžeme vydat. Náš inventář. Můžeme promlouvat s osobami. Vidíme, že jsme oblíbení a každý se s námi chce bavit. Je to hra založená v podstatě na tom, že jednotliví obyvatelé, co si postrádají, vy to na vesnici nalézáte a jednotlivým těm obyvatelům jejich předměty nosíte. No, to vás pomůže, až si všechny nakloníte, zbavit obvinění z toho čarodějnictví. Na sever od tohoto stromu byl k nalezení ten sekáček pro řezníka. Tahle vypadá, že nic nepotřebuje. Tady na severu byl ten sekáček. Hlava kluka. Tu taky někdo postrádal. Sebereme. Máme ji teď v inventáři.
No, odneseme ji nešťastnému majiteli, který nás pak za to bude milovat. Tady to máme hlavičku bez tělíčka, tělíčko bez hlavy, tak si promluvíme. Vidíme, že hlava nám z inventáře zmizela. Nést můžeme vždy jenom jeden předmět. A ještě jedna drobnost. Nejde o hru, ale o utilitu. Detekuje váš Apple 2. Zjistil, že teď jsme na Apple 2e. Opravdu Apple 2e Platinum je 2e Enhanced. Procesor 65C02. Detekoval 256 kg. RAMworks RAMky. Máme 50 Hz, ano, je to NTSC stroj. Je instalována turbokarta Fastchip, není žádný zip chip. Emulátor nebyl detekován, je to skutečný hardware a je připojený joystick. Ve slotu číslo 4 najdeme hudební rozšíření Mockingboard.